Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Car Mechanic Simulator 2021 u další epizody z této série na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky za vaši podporu. My jsme v té minulé epizodě vlastně dělali tu Toyotu Supru, já jsem ji nakonec prodal, získal jsem za to nějaký prašule, no a samozřejmě jsem hnedka vyrazil nakupovat, takže pořídil jsem tady tohoto krasavce, což je tady Echo z Cobra. Já moc nevím, co toto je v originálu, možná mě pomůžete. Každopádně mám tady ten Echo z Cobra, co je na něm zajímavého, že on má motor V8 DOHC CGM, nevím, jaký je rozdíl mezi CGMkem a AXKčkem, ale já už mám vlastně motor V8 DHC, mám tady ten motor, už mám vyrobený. To byl motor, který jsem dával vlastně do toho Chevroletu Camaro, takže tady mám plno práce hotovo, jenom vyměníte motor, tento rozeberu a auto překopu, ale to nebudu dělat dneska. Za kamerou jsem si vlastně udělal tady tohoto Forda Mustanga, kterýho zatím neprodávám, tam ještě mám v plánu dělat nějaký věci a chtěl bych ho vytunit. Páč to. Pojďme se na to podívat, jak jsem na tom. Já jsem tohoto Mustanga koupil za 7000, což na, myslím si, že to muselo být teda na vrakáču, no jasný, na vrakáču za 7, má hodnotu 97, ale nejsou úplně spokojený s tím tuningem, takže tady ještě zapracuju trošku na tuningu, dal jsem tam ten V8 dvoukarburátorový přeplňovaný motor, takže toto auto si nechávám a opravdu bych ho chtěl ještě vytunit, tak jak jsme se bavili na Discordu s klukama. Viděl jsem, že to měl někdo na trošku větší tuning, takže tam ještě budu muset zapracovat. No a na zvedákách mám tady toho Dodge, který má úplně, jestli jsem to pochopil, úplně stejný motor, ano, DOHCčko. A tady bych mohl teda dát ten přeplňovaný, který, jestli tomu rozumím, bude potom samozřejmě výkonnější. Takže s tím si vyhraju, ale to taky nebudem dělat dneska. Dneska se pustíme tady do té... Tady se to jmenuje Bolt Reptila a originálu je to Chevrolet Corvette, takže to jsme si koupili už, myslím, minule, na té dražbě. Nákupka 38, už jsou teďka jako celkem dobře v plusu, 14 000, no a uvidíme, co s tím zvládnem nebo nezvládnem udělat tady s tou Corvettou. Takže... Hele, první věc, co uděláme, tak pojďme se podívat, jak je na tom. Tu kastle, tam se dá, tam na kastle se dá zapracovat, takže pojďme hnedka na to, hodně to na jedničku. Trošku to povaříme, tu kastli. Samozřejmě, že to se zase trošku vylepší. Potom bych to měl hodit teda na čištění, takže pojďme to dát klidně do míče, tak, jasný, projeďte to, kluci. No já si myslím, že, jo, to je úplně jiná barva, než já jsem původně jako očekával. No a dáme i vnitřní čištění, tady toho moc vevnitř není, páč to samozřejmě, jsou tady jenom dvě sedadla a pojďme to opět hodit. Ne, nikam to házet nebudeme, pojďme se podívat, jak jsme na tom teďka. No tak o moc to nestouplo. Ale my to teďka pošleme na tu, do lakovny a teď se teda pojďme podívat, jak jsme schopni tady tuto káru nalakovat. Tak, hlavně jaký tam je ten, jo, tady jsou furt jenom ty pruhy. No, to teda jako, jo počkej, tady se měnilo i tady něco dole. Jo, takhle, tady je, tady toto, jo. Dobře. A to by se musel jo, tak takhle třeba by to jako nebylo úplně marný. Takhle ne. Jo, žluté. Já mám rád tu žlutou barvu, no. To mě by jako oslovilo i tady toto. Tak, já to... A i tady, člověče, toto by nebylo... No, toto je hrozný. Mohli bychom to nechat tady v tomto, ale ono si to jako říká o něco tmavšího.
No samozřejmě by to mohlo být tady v tom modrým. Tovární byla zelená, ta tovární mě jako absolutně nebere. Matný, perleťový, ten je jako moc pěkný, perleťák, ten tomu dává úplně jiný prostě. No, ale toto není špatný, člověče, možná bych tam mohl dát toto. No, růžovku ne asi. Ještě by byla jako zajímavá tady ta fialovka, to by taky asi stálo za počin. A jak by ta fialovka no ne, tak to fialovku bychom museli nechat tady v tom chamelónovi. A možná to nechám v tomto, člověče. Jo, možná to nechám tady v tomto, nebudu to dál řešit. OK, tak pojďme to nalakovat. Tak, pojďme si to hodit na zvedáček, na jedničku. A jak, no ale tak nevypadá to zas tak hrozně, čověče. No a teďka, co jsme z toho auta dostali? Tam zatím nic, tam jsme furt na stejných prachách, nekecej. OK, hele, takže pustíme se klasicky do toho. Tady není asi moc, co jakoby... Moc co zkoumat, já bych sice mohl dělat nějakou analýzu toho, jako a tady není ani to čidlo na to připojení, takže pojďme vyzkoušet třeba měřič komprese, jen tak mimochodem, ať vidíme, co to s tím udělá nebo neudělá. Nebylo to zase až tak špatný, člověče, ta kontrola, ale my prostě klasicky jdem do toho tak, že všecko rozděláme, pospravujem, co půjde a potom samozřejmě poskládáme to zpátky, takže to bude tutovka, šups, tak jdem na to a klasika prostě rozebrat to do mrtě, vyčistit, vyleštit. Já si myslím, že toto bude moc pěkná kára, když už teďka vidím tu barvu, do které jsem to dostal, tak už se mě to teďka nechce prodávat vůbec, takže uvidíme. Poperem se s tím, ale některé tady ty díly nejsou na tom zase až tak špatně, tak když to tady vidím, jak to rozděláváme, tak to bude pohodička. Já mám všechno rozdělaný, připravený, vyčištěný, mám i některé dílce nalakovaný, no a my se pojďme podívat. Tady vlastně byl ten V8 1 karburátorový OHV motor a my tam budeme dávat ten dvoukarburátorový OHV přeplňovaný. Takže to je podle mě ten motor s tím největším výkonem, který sem můžeme dát. Je to úplně stejný motor, co já jsem dával naposledy, co jsem dělal, sice za kamerou, co jsem dělal ten motor na toho Mustanga. Takže mělo by to být úplně stejný, pojďme se do toho pustit, hele, některé věci už mám připravený, klasicky co půjde, tak vytuníme. Tady pak uděláme jinou věc a sice já nebudu vylepšovat žádné ty součástky v rámci těch možností, co tady jsou a uvidíme, jaký bude výkon v rámci tuningu a potom následně se pustíme do nějakého vylepšování těch součástek a uvidíme, jaký to bude mít vliv na výkon toho motoru nebo nebude. Takže hele, na to jsem zvědavej, páč to samozřejmě, jak jsem říkal, já jsem udělal ten Ford Mustang a tam já jsem dosáhl nějakých 80% zlepšení toho výkonu v tom tuningu, ale viděl jsem kluky, co měli na tom Discordu i auto o 80%, o 90% zvýšeným výkonem, takže tam je pak otázka, do čeho věnovat ty modrý vlastně upgradeovací body, nebo jak to nazvat, takže na to se určitě dneska mrkneme. No a teďka už tam strčíme tu vanu, kterou jsem já tentokrát i taky jakoby nastříkal. Koukám, že to úplně není vončo. Máme i tady filtr nastříkaný, klasický OHV, fialová barva. Tak, takže to bychom měli. Pojďme si ten motor pěkně otočit, ať už to máme. A dobře, tak si to jen tak prohlídneme. Je výborný, tak. No a teďka už jdem do té samotné práce, takže to máme, šups. Tady večková řídel, tu už mám tuningovou, takže tu tam klidně můžeme
prtnout, to máme, hodíme tam hlavy, ty mám opět tuningovaný, to znamená se zvýšeným výkonem o 9% v tomto případě. Tak a taky se mi teda stříkal, no ale ta fialová nebo ta růžová není úplně tak jaková, jakou jsem si představoval, a nedá se nic dělat. To se samozřejmě strašně špatně dělá, páč to něco jiného je, když se stříká na ty... Tak, pokud se stříká na různý materiály, tak samozřejmě to má vliv i na výslednou barvu. Tak, hele, tady to sací potrubí kompresoru, to tady bude určitě tuningový na OHVčko. Takže sací potrubí, a to je ještě tady sací potrubí, a my chceme dvoukarburátorový. Sací potrubí, podle mě to chce tady toto. Nejsou si teda úplně teďka jistý, ale ten motor má být dvoukarburátorový. Toto není asi ono, není, tak to jsem tady udělal špatně, koupil jsem něco, co jsem nepotřeboval, tak úplně ne, vždycky to vyjde, takže toto jsem nevěděl, takže pojďme, no ale on se to bude hodit, dám to do jiného auta, ale mně se to přidalo hnedka nějaký zvláštní, jakoby, PRS, aha, já jsem zapomněl, jak je abeceda, tak, sací potrubí, to je tady toto totiž, jo. O, toto je. Tak, pojďme, šups. Tak teďka už bychom to tady měli mít. To bych mohl samozřejmě taky nastříkat, ale hele, nebudu se tím nějak žinírovat. Tady by šel ten kompresor. Ten kompresor určitě nebude v tuningu. Kompresor, jasně, že ne. Tak to... To máme vyřešený, takže ho koupíme klasický, normální kompresor. Tak, a je tady ten, jo, tady tento V8 OHV. No ty bláho, ten stojí 2 litry. Ty jo, tak to je hodně drahá záležitost. Na to půjdou samozřejmě dva karburátory. Ty jsou tuningový, to už vím tutově. Karbeci, čtyřkomorový, jasný, a chceme dva, jo, karburátor čtyřkomorový, chceme dva, je, šups, tady dáme další, tam jdou na to nějaký filtříky, koukám, to je filtr lapače vzduchu 8 OHV, já si myslím, že, aha, tady to není, takže to bude v klasické. Filtr lapače vzduchu osmičkový VHS 90 kreditů 1, tak to je jak zadarmo, ty brďo. Tak a na to už potom jde lapač vzduchu zase 8, no, tak tady dáme lapač vzduchu a tam jde tady toto, výborný. Tak hele, jakože ten vršek máme hotovej. Nevím, jestli šel lapač vzduchu nalakovat, ale řekl bych, že ne. Tak, tady to svody 8 OHV, ty budou podle mě tuningu. Tak, svody, tady svody V8 OHV bych potřeboval, jo. Svody V8. OHV, tady tyto jsou 160 kreditů o 8 desetin zvyšují výkon. Tak, pojďme je tam namontovat. Šups. Tak. Hnedka tam dáme i ty svíčky. Ty mám koupený, ty jsou samozřejmě taky jako v tuningu, takže ty jsem koupil, o těch jsem to věděl, takže to jsem vůbec neřešil. Čerpadlo posilovače řízení už máme taky koupený, takže to je pohodička a tady alternátor a opět tuningová záležitost, tak. Tady si dáme vačkové kolo, to si myslím, že má, hele, to jsem neopravil, jo. No OK, takže to musíme koupit. Vačkový kolo. A ty jsou, vačkové kolo a já jsem V8 OHV, tady toto, tak 160 kreditů, dobře.
Tak to jsem potřeboval vědět a tady na to musí být i ten řetěz. Tak dáme tady to V8OHV, to bude asi lepší, že? Filtr. Tak a já potřebuju ten řetěz, to je on. Já chci ten normální 65 kreditů. Takže lupni ho tam a přesto jde kryt rozvodu a zase. A ten mám, no toto není ono, no. Toto není úplně ono, tak jak jsem si to představoval, tam to pak musím dělat trošku tmavější. Tak, řemenice klikové hřídele, aha, takže řemenice klikové hřídele a my chceme zase V8 OHVčko. Dobře, výborný, tady jsem to, tak šups, ne, tady jsem to špatně koupil, aha. Tak jsem to hodně špatně koupil. Tady toto bylo 150 kreditů v čudu. To nevadí. Chybama se člověk učí. Tak. A vodní čerpadlo. To mám opravený úplně na 100. To není ani v tuningovým, takže to jsou klidný. Palivový filtr, ten bychom měli koupit v tuningu. Tam je určitě tuningový palivový filtr. Ten je takovej nádherně červený, tak berem samozřejmě a dáme ho tam o 6 desetin, zvyšuje výkon motoru. Mám i zapalovací cívku, tu už mám taky v tuningu, takže tu tam taky můžeme dát, řemenice vodního, jo hele, tu jsem měl koupenou, klikový řemen kompresoru, OK, takže tady to zase pojďme, V8OHV, takže klikový řemen kompresoru, to bude podle mě tady toto teda, jasná, takže to je správná volba. Tady rozdělovač zapalování, ten je určitě rozdělovač kupuju, jasný, do toho bude potřebovat i tady ten rotor a určitě i krytka. Tak, šups, jasný, já jsem si nevšiml, pardon, tak já jsem si nevšiml, o kolik to zvedalo ten výkon, každopádně ten rotor o 0,5%, ten kryt o 1,5% a tady jsou ty svorky a ty už jsou teda netuningový, takže není se čemu divit. Tak, takže to máme, uděláme i tu druhou stranu, takže zase svody máme, ty už sem jenom takhle přišroubujeme. Tady se samozřejmě nabízí varianta, že tak se to nejlíp dělá, že to člověk smontuje, pak si případně rozhodne, co ještě by přelakoval. A dá se to přelakovat, ale když teda nemáte přehled o tom, kde jsou které části, což já občas nemám. Ale s čím víc těch motorů dám dohromady, tím o tom mám větší představu. Tak, přitlačená deska, to je tak jenom o málo, člověče. A vypínači ložisko spojky, hele, vypínací ložisko spojky chceme taky, tak, koupíme nový. No hele, pěkně nám se to rysuje. Kapel zabalování V8, ten je 100% tuningovej. Tak, kabel zapalování V8, to bude asi tady tento. Dobře, F-ko to není určitě. Takže to musí být tady tento a okolik, o 1%, jo. Tak, semka dáme klínový řemen bečkovej, jo. Takže dáme V8 OHV a klikový řemen a já mám pocit, že tam bečkovej, tak ano, už to vidím. Jak ho vidím, tak už mě to došlo. Já jsem tam nějaký měl, co tady tento, tento mám taky. A hele, ta vrtule, tu mám odpravenou, nebudu ji řešit, tak. Hele, skoro to mám všecko hotový, ještě dodělat tady ty věci.
Demontujeme jenom tady tu poslední krytku té hlavy a máme náš motor přeplňovaný dvoukarburátorový hotovej. Hele, výborný. Tak, pojďme to vytáhnout. Tak, já jsem musel udělat menší úpravy na kastly, protože samozřejmě na tady ten dvoukarburátorový přeplňovák je potřeba tady ta díra, no a všechny ty dílci v rámci té kastle jsem už teda upravil. Tak, pojďme se na to podívat, takže tady máme náš motor vše na 100%, výborný, dej ho tam. Toto můžete poslat, pane mechanik, zpátky, zavři to, jak to vypadá. No, vypadá to super, vypadá to luxusně a jak jsme na to s cenou? 48 236, no nic moc, ale samozřejmě nám tady ještě zbývá nasadit plno dílu, jinak karoserie na 100, interiér na 100, části karoserie 87, si teďka nejsou vědom, jak to, někde je tady v nějakém dílu vyloženě chybka. A možná je to i v těch interiérech, protože ty jsem nepředělával. Hele, tím se teďka nebudem zabývat, každopádně my tady motor máme a to, co musíme udělat teďka, a je takový pěkný, čověče, no. Hele, tady tu krytku nemám. Tuto krytku mám špatnou, tak pozor. Tady musí být samozřejmě fialová. Já jsem to tady totiž vyměňoval, tak pojďme. Jo, šup. Hops a... Tady musí být samozřejmě fialka. Tak, toto bychom měli. No a my se můžeme pustit do těch dalších věcí, které sem patřijou a to jsou prostě tady ty kola a věci kolem toho. Tak, šups. Tady by se měl mít všecko, já to nebudu, nemám v plánu to nějakým způsobem stříkat, protože to mě vlastně nic nepřináší. Tak, tady ložisko náboje, krytka, ajajaj, ne, krytka ne, čověče. Tak, krytku vytáhnout. Tak, krytka, tady jsou sami krytky, že to bude asi tady v tomto, jasný, potřebuju dvě, já vím jenom o dvou, že bych, tak. Já vím jenom o dvou, že budu zatím potřebovat. Dáme celý brzdový mechanismus. Tak, jedno kolo máme připravený. Rameno. Tak, a tady už nemáme co by, tak. Takže uděláme to druhý kolo. Náboj. Ložisko. Ajajaj, ne, kamaráde, tam to teďka zase nebylo úplně nový, tak. Takže pojďme koupit tady ten odvětrávaný kotouč, tak. Krytka, brzdovou, ne, zase, hele, čověče, tam už ty brzdy nemám, tak to jsem nevěděl, já jsem to totiž si nechystal všecko, takže ty to budu potřebovat koupit tři. Dobře, dobrý vědět, tak. Ty to budu mít ale všecky, tak aspoň to. A horní rameno. Tak co, chladič, jasný, ten je úplně novej. Nádobka nebude asi, takže nádobku musím koupit. Ale to se nemenuje nádoba, takže nevím, jak se to jmenuje. Tak kde pak to tady máme? No tak to bych tady taky mohl dát do zítřka, tyjo. Tak, pojďme se na to mrknout, protože, jasný, nádržka, aha,
Tak, to by bylo, to už je slovíčkaření jako. Posilovač řízení. Tady ta brzd, posilo, tady ty brzdy, ty mám v pohodě, co baterka. Tak baterku můžeme nechat nabít. Tak a pojďme se věnovat tady k tomuto. Ještě pak budu muset vyměnit ty věci okolo pojistek. Plečné rameno zadní nápravy. Tady to pěkně přichytíme. Hele, tady to už úplně znám ten mechanismus, jak to tady funguje. Tak, dobrý. Druhý třmen. Tady té listové pružiny. Tak, tady dáme silent block, šups. To bychom měli. A tlumič béčkovej. Hele, mám vůbec nádraž, tyjo. Myslím si, že jo, čověče, dokonce si říkám zadní pružinu do toho odpružení a ložisko zadního tlumiče. Tak, tuto mám a dokonce jí mám nabarvenou. Mám palivový čerpadlo, ano, mám to takzvaně vytuněný. Tak, teďka, zadní tlumič výfuku V8TH OHV, tak já nevím, jestli tam není tuningovej. Takže dáme tlumič a zadní tlumič. Není, tady to nevypadá, že by tady OHVčkový byly, schválně ještě teda. Není, jasně, takže tady není. Tak, jaké je tady zadní tlumič, tyto dva potřebuju, tak. Jasan, jeden, druhý, to bychom měli. Tady budou ty karburátory, to samozřejmě vím, že nemám, už je tuningovaný, nemám, ale střední tlumič výfuku, ten je 100% tuningovaný. Tlumič, střední tlumič výfuku. Tady, střední tlumič výfuku. Mhm. Tak ty chceme dva. Kolik to je? 1,65%. Tak a toto je přední výfukové potrubí, Ačko, jo. Přední potrubové Ačko. Lalalalalala. To tady nevypadá, že by tady bylo. Tak. Není tady, jasný. Takže ho musíme koupit. Takže potrubí. Přední výfukové Ačko to bylo. Uhum. Protože to já samozřejmě neumím opravovat, tak to, že... Pozor, co jsem to koupil? V8 OHV. Jo, tyhle vidle. Tak jsem přední výfukové... No tak to jsem koupil něco jiného. To se nestratí, to dám do něčeho jiného. Tak, to bychom měli. Tak. A teďka tady jde samozřejmě převodovka V8 OHV. A převodovka je tutově tuningová. Akorát ju nesmím koupit špatně. V8 OHV, kolik to je? 1%. Ta spojka je jenom, zlepšuje výkon jenom o 1%. To je zvláštní. Tak. Tak do toho půjdeme dát starter, ten máme i dokonce na to nalakovaný, takže to jako všechna čest a hnací hřídel 100%. Tak to bychom měli, já si myslím, že ne, jo, hele, tady mám ještě toto, rys do brku, tak šups, toto, takže ještě... Ne. Gumové objímky nám došly. OK. Gumo. Ne, píšu to. Objím. Tak, gumové objímky klasicky, no. Tak hele, těch nakoupím prostě. To se jako, to se vůbec nestratí. Tak, šups.
No, poslední věci tady na této levé straně a máme podle mě tady ze spodu všecko nastavený, poskládaný. Tak, já jsem zvědavej. Tady, jo, tady ještě chybí mě tady ten, ta spojnice, ta tyčka stabilizační a tady to odpružení. Tak. No a potom kola samozřejmě, ale ty budem řešit až později. Tak, to bychom měli. Opravdu by to tady ze spodu fakt mohlo být všecko. Co tady z vrchu, já jsem říkal jenom ty pojistky podle mě. A baterka, tak. Takže pojistky ještě. Vy to. Jdeme, hops, hops. No a my máme všecko na našem Chevroletu Corvette hotovo, připraveno. Máme to vše na 100%. Pojďme se podívat, jaká je cena. 99 779 peněz. Máme všecko vyčištěné, všecko umytý, takže poslední věc, co budeme dělat, tak je samozřejmě seřídíme to. Pojďme to teda seřídit ještě, ať to máme v cajku, ať nám to jezdí rovně. Jasně, chceme pokračovat v diagnostice. To bychom měli. Bude, má to nějaký vliv, čověče, na hodnotu toho auta? Ne, vůbec žádnej. Tak, ty brďo, seřídit kola. Ty jsou hodně jako... hodně shaderem. Tak. Tak, poslední. Ještě se řídíme i ty světla. Tak. No, tak toto je taky hodně jako z Kašparovy krávy. No, to bychom měli. No, ale jako nevypadá to špatně. Fakt to nevypadá špatně. A to, co my teďka uděláme, tak samozřejmě testujeme, jdeme na test. Hodíme to do dyna a uvidíme, co nám to tady ukáže. Jasně, pojďme na to. Tak. Hele, pěkný, 86 a 84%, tak to je pěkný, ale to, co my tady můžeme udělat, jo, tak mě by zajímalo, jak se ten výkon změní, když tady proměním ty karburátory, protože ty karburátory mají obrovský vliv na výkon, já si úplně nejsem jistý, že to bude ono, ale pojďme to vyzkoušet. Tak, já zaběhnu rychle do toho kontejneru, kde to je, tady. Do té plechárny a zkusím se na ty karbeci trošku podívat. Jasan, tak, takže jak to můžeme zlepšit? 1, 2, 3, jasný, a tento můžu 1, 2, 3. Takže karbeci jsme zlepšili každej pořádně. Tak a teď se podíváme, když to tam dám zpátky, jaký to bude mít vliv na výkon toho auta. To jsou zvědavej. Tak, hodíme tam zpátky ty karbeci, oba dva jsou tříhvězdičkový, šups, tříhvězdičkový karbec, filtr, druhý a tady půjde ten lapač vzduchu. Tak, zavři to. A teďka teda pojďme pustit znova ten test.
hele, nárůst tam je jako, nárůst tam je a ne že malej, čověče. Ne že malej, tyjo, takže je otázka, co já bych tady mohl ještě, co já bych tam mohl ještě zvednout, jako kdybych já si tak pamatoval, co tam bylo. Hele, nebudu to teďka řešit, pojďme si to hodit pěkně před barák. No a náš Chevrolet Corvette máme hotovej a vypadá hodně dobře. Vypadá fakt hodně dobře, takže určitě dejte do komentů. Musím říct, že mně se teda i ta barva líbí, nakonec jsem chytl dobrou barvu, tady tu fialovou v tom chameleonu. To teda jako fajn. Takže máme tady vedle sebe dvě pěkný káry, je to tady ten Ford Mustang a je to tady ten Chevrolet Corvette, do kterého si pojď, můžeme i sednout. No, super. OK. Takže díky vám všem za sledování v této epizodě, díky za lajky, za komentáře. Já se ještě podívám trošku na ten tuning. Mrknu se, co bych tam s tím mohl udělat, jestli teda ještě dokážu nějak víc to auto vynést nahoru. Každopádně teď jsme na 99 898 kreditech, náš profit je 61 000 a to auto vypadá tak dobře, že už se mě zase nechce ani prodávat, čověče. Takže budu si to muset pěkně rozmyslet. Každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a uvidíme se zase někdy příště. Zatím čau.